dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer. Děkuji uctivě, dobrý večer. Doufám, že jste měli všichni krásné léto. Já měl docela pěkný léto, akorát kromě covidu, který jsem dostal prémiovou verzi. Měl jsem to poprvé a začalo to jako taková angína, ale s tím hnusným bolením v krku, to jsem měl naposled v dětství, že když polknete, tak vám vlítnou slzy do očí. Takže člověk se snaží nepolikat, což moc dlouho nejde. No a pak se to jako proměňovalo, tak bylo to poměrně nepříjemný, ale nejhorší, co bylo, že pořád, když jsem chtěl něco říct ze jména, tak mě to podílo ke kašlání. A tak jsem se snažil nemluvit, ale pak se ukázalo, že ráno a večer, i když nechci mluvit, že kašlu, ale nebyl to normální kašel, on to byl takový kašel bez ničeho, který se postupně měnil, jak mě odcházel hlas, takže to přešlo do takového druhu štěkotu, jako. Takže já dělal takový... A tenhle ten štěkot ovšem pudil psi ve vsi v domnění, že jsem jeden z kolegů, takže začali štěkat se mnou a když jsem ráno dělal, tak se ozvali kohout, jakože tam je. No, nějak mě to netěšilo, ale pak jsem dostal léky a přešlo to. Ale já vám řeknu, co je na covidu nejhnusnější, opravdu velmi hnusný. To je, jak vás všichni okamžitě opustí. Tam byli všichni hned pryč a všichni jenom telefony. A někteří lidi se báli s váma i telefonovat, aby to nechytli, přes to mluví. Nemocnej, když je, tak potřebuje pomoc, spoluúčast. K pacientu se máme chovat s porozumění. Jakmile se objeví dvě čáry, Ivanka řekla, ty to máš jak švihadla a byla pryč. Všichni vás opustíte, na tom nejhnusnější.